Dámy a pánové, už tento pátek Steak a Destro uloví toho nejvzácnějšího Pokémona. Fakt jedna z nejlepších karet, která mohla padnout, ty vole! Yes! Můžete se těšit na video plné emocí a vytříbeného slovníku. Mám radost, že jsem otevřel takový malík. Jo no, ty vole. Ale ty vole, hoši, tohle karta prostě, what the fuck, ty vole. Jo, to není možný. Teď by tam nebyla ta poslední. What the fuck, kámo? What the fuck, dělej si prdel. Co to je za balík? Co to je za balík? Co mě to padá, ty vole. Dělej si prdel. Reálně. Kámo. Dělej si prdel. Kámo. To by bylo brutální. Tak kámo, tohle mě baví. Tak a vy to víte a my to nevíme. Tam je. 3, 2, 1. Celý tento masterpiece už v pátek ve 2 hodiny na Nově, teda u Stejka na YouTube, jo.